Vy jste ji rozbila, ne? Co se to tady děje? Richarde, Ježíši Kriste, já nemůžu nechat jasnout. Moment, vy jste pan Horn? Ano. Jana Komárková. Ano. Těší mě. Ano, moment, ano. Moment. Marie, musíš na máma, musíš. Marie. Paní Komárková, řekněte tady Richardovi, proč jste tady? Výborně. Jo, já jsem teda Jana Komárková, já jsem vám přišla říct, že vaše manželka má 3 roky, 10 dní v roce poměr s mým manželem. Cože? No to tak je. Letos byli na Kapry, na 10 dní, když byste byl na Středním východě, to si tam jeli. Cože? Jo, loni byli v Pěšťanech a předloni byli v Luhačovicích. To snad. Jo, to je pravda. A to já to vím, protože já jsem je spolu viděla, jak se drželi za ruce v restauraci. A manžel se mi ke všemu přiznal. No tak to je... Žij s ním popravdě. Mluv dál. Ano, musíme se napít. Všichni se najedla, no.